Vano, rychle trošku na tom žebříku. Takhle na nás vypadal normálně ze začátku, co se Pavlo nepamatuješ si to? Ty jo, to chodí, to chodí se počítě dál, to fakt fakta. Jedu! To Pavlo Váry. Pěkně! Sobráro! No Pavle, jedu! Ještě se rozběhni! To se nějak nepovedlo. On má blbý boty. Dobrý! On má blbý boty. Ano, měla svůj špatný boty. Měl tam jít hřiby. Ale nepotřebuji si to přeskočit. Ať jelo, Boši! Boši, dej na to, že to dělají. Spadni. To nevíš, kolik jich měl včera. On si to dělá. To je jedno, o to má větší odvahu. Pěkný! On to, aha, co se tam to zastavil? No, on si to, někdo si to dělá vedle někde na tom. Já jsem říkala, že k tomu přiběhne, ale snese to, protože to neví. To je škoda. To Milan, že to je... Baba!